Dobrý den, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase pan Jaroslav Bašta. Pane Bašto, vítejte a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer. Pane Bašto, vy jste publikoval některé na Facebooku a na sociálních sítích některé názory. Mě by zajímalo teď tady pro naše posluchače, co říkáte tomu, jak se zase na prezidenta Miloše Zemana snesla vlna kritiky a nenávisti za výběr osobností, které vyznamenal 28. října. Já si myslím, že mě to vůbec nepřekvapuje, protože tohle je pravidelně každý rok, přitom se dá docela snadno nahlédnutím do těch statistik z minula zjistit, že Miloš Zeman, přestože teď měl jako rekordní počet vyznamenán asi 41. Ano, přes 40. Tak zdaleka nedosahoval počtu vyznamenaných, které vyznamenával bývalý prezident Václav Havel, který měl, myslím, ten rekord 84, čili dvojnásobek. Stejně, a jestli se nemýlím, tak takový ten nejvyšší počet vyznamenaných, který měl prezident Václav Klaus, tak byl na stejné úrovni jako u Miloše Zemana, taky těch 40. Takže jako ten problém není v prezidentovi, ten problém není v tom, koho vybral na ta vyznamenání. Ten problém je v tom, že tady prostě je stále skupina lidí, která má silnou podporu v médiích, kteří od toho zvolení Miloše Zemana vedou permanentní kampaň proti němu a využívají proto, kde co, a protože jako taková věc, jako je vyznamenání na Hradě, se dá snadno jako zneužívat, protože se dá tak krásně pomlouvat ty, kteří dostali to vyznamenání, mluvit o tom, proč ho dostali a jaký je ten prezident zlej, když to dává zrovna tomuhle a podobně. Takže já si jako osobně myslím, že tohle je prostě ze strany těch kritiků záležitost krajně nedůstojná a občas to hraničí s něčím, co by jako bylo pro ty dotyčné, kdyby tady panovaly trošku drsnější poměry na skutečných pár facek, protože jsem si přečetl, jak Zdeněk Zbořil, kterému je 80, je politolog, významný, že jo, profesor, dostal vyznamenání a když šel z Hradu, tak na něj nějaký puberťáci nebo odrostlí puberťáci pokřikovali, dejte si na něj pozor, dostal vyznamenání od Zemana. No kde to žijeme? Ano, ano, podobně čelil i například Michal David, na který ho vytahovali jeho příbuznost s rodinou Kočkových, tvrdili, že byl agent STB a já nevím, co ještě. A přitom dneska, kdekoliv, to vím od svých vnuků, jsou nějaké diskotéky, tak největší šrumec ten prý je, když hrajou písničky Michala Davida, tak vidíte aspoň ten záměr, jak všechno se může použít proti člověku, který se má dehonestovat, a tím člověkem je Miloš Zeman. No to je jako, ale ono, když jako to opakujou šestý rok, tak už to nemá ten patřičný efekt. Pak už jako se v tom mohou jenom navzájem utvrzovat,
že podívejte se, už jsme si to zase přečetli v novinách. No. A ty noviny čte čím dál tím méně lidí. Tak oni to publikují na těch serverech a tam ta sledovanost je větší. Ono to někdy přerůstá úplně ty urážky prezidenta Zemana v podstatě do vulgarit a do, já bych to nazval pomalu, naplněním trestného činu pomluvy nebo urážky. Pane Bašto, jak byste se vydíval na to, že by se měl obnovit v našem právním řádu zase paragraf urážka hlavy státu? To tady kdysi bylo a pak to nějak vypadlo. Myslíte si, že by to mělo mít smysl? Nemyslím. Jako přes bez ohledu na všechno. Já jsem v tomhle člověk svobodomyslný a nemyslím si, že by jakékoliv trestné činy, které by se opíraly o výroky, pokud to nejsou výroky, které tedy směřují k rasismu nebo k podobným záležitostem, tak aby to za to lidé za vyjádření názoru měli být trestáni. A to jako nakonec konců jako je to tady, tam je jiná poloha, tam je samozřejmě, když se budeme bavit, tak kromě té polohy trestní, tak je to občanskoprávní, kdy by bylo možné za to někoho třeba pohnat před soud, ale to je taky málo platné. Víte, v okamžiku, kdy v té společnosti nefunguje to, co společnost dělá společností, což je ta morálka, a ve které prostě každý, kdo se tímhle způsobem vyjadřuje, kdo někoho jiného pomlouvá, lže o něm a podobně, tak by automaticky patřil k lidem, kterými slušní lidé opovrhují. Tak pokud tohle nebude fungovat, tak pak žádné tresty a zákony nepomohou. Prostě ta morálka v té společnosti buď je, nebo není. No a na druhou stranu zase, jako když si člověk občas přečte o tom, co ti, kteří se takhle vyjadřují, vědí třeba o dějinách nebo o dalších záležitostech, tak prostě si říká, no tak jako někdo takovej nemůže inteligentního člověka urazit. Přesně tak. Druhá věc, teď nedávno Vladimír Putin udělil Jarku Nohavicovi cenu básníka Puškina za přínos pro přátelství mezi národy a poznávání kultury dvou národů. Samozřejmě Jarek Nohavica přebásnil a přespíval některé písničky Bulata Okudžavy, Vladimíra Vysockého, který to byl úžasný člověk, teda aspoň jak já jsem ho poznal na jeho koncertech, když tady byl. A strhla se tak nenávistná kampaň proti Nohavicovi, dokonce jsem četl od jednoho novináře, který se tím živí, že dává za pravdu polskému typu Newsweek, který v Polsku tam vydávají asi Američani, že pokud by Nohavica přijal pozvání Vladimíra Putina a přijel si do Moskvy převzít tuto medaili, takže by se zařadil mezi užitečné idioty. Tak přitom to píšou lidi a i ti, co na ně nedávají, kteří si vůbec neuvědomují, že Jarek Nohavica je zpěvák, básník, člověk, který dva dny po sobě vyprodá O2 arénu. Na Ostravském stadionu tam bylo 40 000 lidí. Jak se díváte na tohleto, že ta nenávist ke všemu, co pochází z Ruska?
No tak jako je to rusofobie a my jsme měli před nějakou dobou, taky to bylo ještě letos, tuším, že v březnu nebo tak, konferenci, která měla název Rusofobie antisemitismus 21. století. Jako víte, jakákoliv nenávist tohoto typu, která se prostě opírá o to, ne co ten člověk dělá, ale kdo to je, jakým jazykem mluví, kde žije a přisuzují se mu vlastnosti, které negativní vlastnosti, které někdy ani nemá, že jo, nebo je měl někdo úplně jiný, který shodou okolností patřil nebo mluvil stejným jazykem, protože když mě vždycky pobaví, když tady jako říkají ten důkaz toho, jak jsou ty Rusové zlí, je Stalin, který byl Gruzínec. Jo, to je prostě a tak bychom mohli pokračovat dál, ale v tomto případě je tady takový ten paradox, protože Jarek Nohavica dostává tu ruskou medaili za to, že už kdysi, kdy to ještě nebylo tak snadné, kdy k tomu bylo zapotřebí odvahy, tak zpíval písničky těch lidí, kteří byli v tom Rusku taky tak trochu disidenti. Ano, ano. A dneska ho hodnotí ruský prezident. No tak ať si to ti, kteří kritizují Jarka Nohavicu, přeberou sami, jak se, kam se ten svět posouvá. Víte, mně připadá, že ti lidé, kteří tam na něj házejí ty kýble špíny na Jarka Nohavicu, takže přesně to, jak to říkáte, oni ani nevědí, kdo to byl Vladimír Vysocký, oni nevědí, kdo to byl Bulat Okudžava. Neslyšeli nikdy jeho písničku. A kdyby ji slyšeli, tak by ji nerozuměli, protože ani netuší, že existovala třeba nějaká druhá světová válka, jak se ukazuje v různých anketách ano, a podobně. Ano, ano. Je to právě neštěstí, že tady se záměrně ta rusofobie pěstuje a chová mezi lidmi. A přitom tady i Američani odstoupili jednoznačně od té dohody ještě se Sovětským svazem, to trvalo pořád, o tom rozmisťování raket krátkého a středního doletu s tím, že hodlají do členských států Evropské paktu NATO tyto rakety znova Evropských vystit. Států. Ano, Evropských paktu, států. Ano. Paktu NATO. Tak to je přece akt, který jde jasně proti té Ruské federaci. Vladimír Putin s tím nemá vůbec nic společného. A přesto tito lidé tvrdí, že je to Putin, že, nebo Rusko, že je agresivní a že nám konkrétně pan generál Pavel, že největším nebezpečím pro Evropu je Rusko, že neví dne ani hodiny, kdy napadne Pobaltí a další státy v Evropě. Co na to ty nesmysle říkáte, pane Bašto? Ale jako tam je to docela jednoduché. Tam já si vždycky vzpomenu na vyjádření Michaila Gorbačova, který měl pak, když měli to dojednání s Reaganem, mimochodem, to byl Gorbačov a Reagan, kdo dojednali tu smlouvu o zákazu těch raket krátkého a středního doletu. A tak on pak říkal tomu Reaganovi, no, to vy vůbec netušíte, co my jsme vám provedli strašného. My jsme vás zbavili nepřítele. A co s tím budete dělat? No tak jako po nějaké době se rozhodli, že když ten nepřítel není, tak si ho musíme vymyslet. Tak si ho musíme vyrobit, přesně tak. Tak ne vyrobit, vymyslet. A co říkáte samotnému tomu aktu,
Víte, když tady byly ty SS-20, tady nebyly žádné jaderné hlavice, ale byly tady... Ale to je jedno. Dobře. Byly i jaderné hlavice. Tak o nich já jsem nevěděl. Tak no. Jestli byly, tak prosím. No. Ale byl jsem sám v základně, kde byly už odvežené, samozřejmě SS-20. A teď by se tam měly dostávat ty americké raketle. Málo lidí si neuvědomuje, proč to ty Američani dělají. Oni totiž ty rakety středního a krátkého doletu jsou z Moskvy. Tady z těch blízkých států. A naopak. Ale prostě to vypovězení. Já jsem to docela pečlivě sledoval jsem i argumentaci Donalda Trumpa, který hovořil o tom, proč chce, ta smlouva ještě není vypovězená, jedná se o tom, že by se vypověděla. A jeho argumentace byla následná. My máme smlouvu s Ruskem, která je jako následně k té smlouvy, která byla uzavřena se Sovětským svazem o omezení zákazu raket krátkého a středního doletu. A nemáme tu smlouvu s Čínou. Přitom Rusko je s Čínou jako spojenec a protože ta Čína odmítá s náma tu smlouvu uzavřít, tak my ji vypovíme s Ruskem, aby Rusko tlačilo na Čínu, aby se uzavřela trojstranná smlouva rusko-čínsko-americká. Ale jako samozřejmě to postrádá veškerou logiku, protože naprosto logické by bylo, kdyby Američané jednali s Číňany o tom, že budou mít obdobný typ smlouvy. Protože popravdě řečeno, pokud jde o Ruskou federaci, tak ty rakety jsou vymezeny do letem, je to od 500 do 5500 kilometrů. Když si vezmete mapu světa a podíváte se na to, tak jako dobře, jako z Dálného východu Ruské federace by něco mohlo na západní pobřeží lítat. Na americké pobřeží, na Aljašku a podobně. Ale na druhou stranu samozřejmě po vypovězení této smlouvy a po tom nainstalování těch amerických raket krátkého a středního doletu do Evropy, tak je celá Evropa v dosahu ruských raket. A to nemluvíme o tom, co Rusové z tohoto důvodu předběžně udělali. To znamená, že podstatnou část těch sil, které tomu budou odpovídat, případně když budou na to muset reagovat, tak dají do Kaliningradské oblasti. No, a tam stačí jako z toho Kaliningradu do Berlína, do Prahy, do Vídně, ta Vídeň není v NATO, ale jako kamkoliv je to blízko, než těch 500 kilometrů. Ten jeden z těch hlavních důvodů, kvůli kterému tenkrát Sověti se Spojenými státy uzavírali tu smlouvu o těch raketách, tak bylo zvýšit bezpečnost světa. Protože po odpálení této rakety nezbývá téměř žádný čas na jakoukoliv reakci. To je čas, který se pohybuje mezi několika minutami až asi do 20 minut. Za 20 minut nestihnete vůbec nic. A takže i riziko nechtěné technologické nehody nebo někdo se, jak už
vidíme dost často, hold, jako lidi mají různé tendence, někdo vletí do školy a postřílí spolužáky, no a stejný magor by mohl odpálit nějakou raketu, že jo? Ano, ano. Už dokonce tady bylo zaznamenáno, že rakety, teda ty monitorovací přístroje, sovětské tehdy ještě, zaznamenávaly masivní raketový útok a člověk, který byl právě ten operátor, on za to dostal potom nějakou cenu, ano, tak zachránil svět, protože to ukazovalo jim to jaderné rakety a ano, on podle předpisů měl odvetný úder okamžitě před doletem vypovědět a nakonec se ukázalo, že to byla nějaká chyba a že tím, že on to neodpověděl, zachránil svět před zničením. Ano. To, ano. Takže takovéto věci se můžou stávat. Ale pane Bašto, proč se nehovoří o balistických raketách? Ty mají obě strany balistické rakety. To znamená, že ty balistické rakety, já jsem to viděl na přehlídce, na záznamu přehlídky v Moskvě 9. května, kdy tam letěli, kdy tam na těch velkých podvozcích vozili ty balistické rakety, které mají mobilní odpalovací rampy a jsou schopni zasáhnout kterékoliv část Spojených států, protože to jsou dalekonosné, abych to tak řekl. A o těch jsem zatím neslyšel nic. No, protože jako se jedná o těch raketách krátkého a středního doletu. Já tak trošku mám takové temné podezření, že prostě toto bude ta hrozba tím vypovězením té smlouvy. Bude jeden ze způsobů, kterým chce Donald Trump tlačit na evropské členy NATO, aby více investovali více peněz do své obrany, čili lépe řečeno, aby více nakupovali americké zbraně. Ano, přesně tak. Ano. Protože jako v okamžiku, kdyby byla tato smlouva vypovězena, tak my všichni v Evropě jsme jako nazví v trni. Ano. Já jsem si tak vzpomněl, protože to bylo na konci 70. na začátku 80. let, kdy začaly ty rakety SS-20 na jedné straně a Pershingy na straně druhé. Tak jsem si právě vzpomněl na to, že se tenkrát jako byly takové žertíky toho typu, co budeš dělat, když uvidíš letět Pershing nebo SS-20. No, budeš jim mávat, protože nic takového, tak hezkého už do smrti neuvidíš. Ano. Co říkáte na další takovou záležitost? Na 28. října byla největší přehlídka vojenských sil od vzniku České republiky. A byl tam přítomen i ministr obrany Spojených států Mattis, kterému se to samozřejmě líbilo, ale, jak jsem se dozvěděl z médií, vznesl připomínku kritickou vůči České republice, že máme u nás většinu mostů, které by těžkou americkou vojenskou techniku neunesly. Měl asi na mysli ty těžké americké tanky. Pane Bašto, myslíte si, že fakt, který se teď říká, že asi 800 mostů v České republice je v dezolátním stavu, že si to nemá trošičku souvislost i s tím, co říkal pan generál Mattis, nebo minister Mattis? Ale to už má souvislost nějakou dobu a já jako když tak jezdím, tak zjišťuju, že třeba se zvedají nadjezdy, aby pod nima tahle technika mohla projet a to je dokonce, když se hovoří o těch 4%, které bychom měli vynakládat na obranu, ano, tak nějaký jiný vysoký činitel, tuším, že náměstek amerického ministra obrany, se nechal slyšet, že by nám do těch 4% na obranu započítali
i jako vystužení těch mostů. Protože tady jde prostě o to, aby v případě potřeby se ty ozbrojené, v tomto případě tedy ozbrojené síly USA, které jsou dislokované v Evropě, mohly poměrně rychle posouvat směrem na východ. A my jsme v tomto taková bažina, černá díra. Ono je to důsledek jevu, který je jinak velice negativní, protože u nás stavíme nejdražší dálnice v Evropě a stavíme je nejpomalejší. A ještě v nejhorší kvalitě. Já jsem se na to díval, jsem to srovnával před 10 nebo před více jak 10 lety, ale je tak zhruba v tomhle období, začali Poláci stavět svoji páteřní dálnici, která splňuje všechny tyhle požadavky, o kterých hovořil pan ministr Matis, protože začali je stavět někde na hranicích s Německem u Budyšína nebo někde a končejí na druhém konci na hranicích s Ukrajinou. 1200 kilometrů. Oni je postavili za 10 let. Takže dokonce dneska, když třeba chcete jet do Košic z Prahy, tak nejeďte po D1, jeďte na sever až do Německa, najeďte na polskou dálnici a pak z té polské dálnice odbočte na Košice a budete tam o 2 hodiny dřív, než kdybyste jel po D1 a následujících dálnicích. Takže jako, no a důvod, proč se tohle dělo, je jako naprosto jasný, jako vždycky, když je takováhle věc, která je zdánlivě nevysvětlitelná, tak prostě jděte po stopě peněz, zjistěte, kdo vyhrává tendry už posledních 25 nebo kolik let. A jestli ty firmy, které vyhrávají ty tendry, mají dostatečnou stavební kapacitu na to, aby ty dálnice stavěly. Zjistíte, že nemají, takže si najímají subdodavatele a těží teda z toho, že toto zprostředkovávají. Takže jako, tím se to prodražuje samozřejmě. Tím se to samozřejmě zpomaluje a prodražuje. Ano, ano. A výsledek potom toho pak je, že z hlediska dopravního a dokonce obraného je Česká republika taková bažina uprostřed Evropy, přes kterou nejde přejet. Zejména pak ty tanky. Nevím, jestli to náhodou není dobře. Já teď jsem to chtěl říct, ono to zase není tak špatné, protože kdyby přes nás nemohli jezdit, tak by měli stíženou situaci. Teď by mě zajímala další taková věc. Jenom ještě bych k tomu chtěl dodat, víte, protože hodně pamatuju, tak jsem si tak vzpomínal, jak kdysi byl před 40 lety nebo kolika, byl hrozný problém s dálnicí na Plzeň a vlastně na západ, protože tenkrát byl západočeský kraj pevná hra socialismu a míru, takže tam seděli z ideologického hlediska ti nejzavilejší. A když se začalo mluvit o tom, že se má stavět ta dálnice, tak jako se nechal ten krajský tajemník slyšet, že my přece nebudeme stavět dálnici pro imperialistické americké tanky. A pak mu někdo z té sovětské strany říkal, ale ty tanky taky můžou jet ze západu na východ, ale z východu na západ. A tak jako jenom připomínám, že když teda něco takového postavíte, tak je pak otázka, kdo potom pojede první. Jasný. Chtěl jsem se zeptat ještě související otázku s tím. Pane Baštovi, jste byl diplomat. Pohyboval jste se v těch nejvyšších kruzích.
Jak se díváte na tu geopolitickou situaci současnosti? Mně já mám z toho strach, protože mně to připadá, že se to tady přesně rýsuje tak, jako se to dělo před druhou světovou válkou. Ne, před druhou světovou válkou to bylo daleko přehlednější. Tohle je situace, není to tak dlouho, co tam psal profesor Oskar Krejčí, politolog, kdy mu to, a já s ním souhlasím, to připomíná situaci před první světovou válkou. Mimo jiné, jenom s jedinou výjimkou, tenkrát ještě fungovalo mezinárodní právo. Zatímco dnes jsme na tom hůř, protože funguje pouze právo silnějšího. Prostě všechny základy práva, které existovaly, všechny mezinárodní smlouvy ztratily svoji platnost. Jako Versajská smlouva, rozpadem Československa, Jugoslávie. Ano, ano. Jaltská smlouva, rozpadem Sovětského svazu. A Helsinky, tak vznikem Kosova a následně teda událostma na Ukrajině a na Krymu. Vy jste byl velvyslancem v Rusku. A ano. V poslední době se sílí protiruské nálady hlavně otázkou Krymu a především Spojené státy ty své sankce vůči Ruské federaci vysvětlují tím, že Rusko anektovalo Krym. My víme, že to bylo na základě ukrajinské ústavy a na základě svobodného referenda, ale tohle oni neberou. Takže mě by zajímalo, jak vy se díváte na problém Krymu. Bylo to v souladu, já to vidím jako, že to bylo v souladu, a vidíte to podobně, jako se to stalo s Kosovem, když se jednostranně otrhlo, a nebo to je jiný případ než Kosovo? Jako v tomto případě Krym zdaleka není tak jednoznačné porušení mezinárodního práva jako vznik Kosova. Tady se operuje, když se mluví o sankcích a mluví se o všech těchto věcech, tak tady se operuje ukrajinskou ústavou. A že jako to referendum o tom odtržení Krymu by muselo proběhnout na celé Ukrajině. Ale zamlčuje se, nezmiňuje se, že Krym byl autonomní republika a že v jeho ústavě byla tato možnost. Ano. Dokonce na tom Krymu se o tom, že se Krym připojí k Ruské federaci, hlasovalo, a to teď si nepamatuju přesně, jestli na konci roku 92 nebo na začátku roku 93. Odsouhlasili to, ale neschválila to ruská státní duma tenkrát. Takže jako tadyhle to je záležitost, která je pro právníky, ale já jako na druhou stranu zase nechápu za situace, kdy teda vzniklo Kosovo a kdy místo mezinárodního práva obecně funguje právo silnějšího, tak proč speciálně v tomhle případě se někdo točí na nějakých právních kličkách? Prostě jako tam byl jeden precedens a podle něj vzniknul ten druhý. A jako nějaké sankce a další věci na tom nic nezmění. Ještě další taková zajímavá otázka. Právě říkal to profesor Oskar Krejčí a psal to ve své skvělé knize Geopolitika ruská. A tak určitě ji máte taky. Tak tam popisuje, že když se měl rozpadnout Sovětský svaz,
tak ve všech bývalých zemích Sovětského svazu proběhla referenda. A Oskar Krejčí uvádí, že ani v jedné té svazové republice to referendum nedopadlo ve prospěch odtržení. Všechna ta referenda byla pro setrvání a zachování Sovětského svazu jako celku a přesto si to ti politici v těch jednotlivých zemích prosadili. No, sešli se tři prezidenti v Bělovýském pralese a zrušili Sovětský svaz. No, ale takhle ta politika funguje. Takže my tady voláme po přímé demokracii, po referendu, a tam se referendum konala a jak vidíte, oni nikdo je nerespektoval. Ty tři prezidenti to byli kde, kteří? To byl Jelcin, no byli to prezidenti Ruska, Ukrajiny a Běloruska. Běloruska byl. Proto se sešli v Bělovýském pralese. Ano, na tom. Takže aspoň tady vidíme, co si myslí lidi. Pro politiky je naprosto nezávazné. A můžeme říct, zeptám se ještě na další věc. Byste byl velvyslancem v Rusku už za Putina? A nebo jste tam byl ještě za Jelcina? Já jsem tam přijel už, když byl skoro půl roku prezident, nebo tři čtvrtě roku prezidentem Vladimír Putin. Takže jsem ho odevzdával pověřovací listiny. Můžete nám tady říct, jak vypadalo Rusko v době, kdy se tam poprvé přivezl ty pověřovací listiny? Po Jelcinově řádění, abych tak řekl. No tak jako třeba, pokud se týkalo ekonomiky, tak tam byl tohle všechno má velice detailně s číslama popsáno Oskar Krejčí v té své geopolitice Ruska, kde si to můžete najít naprosto přesně. Já, abych charakterizoval ty poměry, protože čísla nikomu nic neřeknou. Tak já jsem nechtěl čísla, já jsem chtěl váš dojem. Tak já vždycky uvádím takový klasický příklad, protože jakmile jsem se objevil v roce 2000 na podzim v Moskvě a šli jsme se někam projít, stačilo kousek od velvyslanectví, tak všude v podchodech a na různých místech stály většinou teda staré ženy, které něco prodávaly. Jabka, kousky chleba, v oblečení, lžičky a podobně. A tak jsem se ptal, co to je. I dověděl jsem se, že v té době průměrný starobní důchod pokrýval 60% nákladů na potraviny za měsíc. Na potraviny. Na potraviny. Kde je bydlení? No to bylo, ale jako byť tenkrát jako to byly kopíkové záležitosti, tak jako prostě to znamená, že 10 dní v měsíci nebudete mít co jíst. Jo? Strašný. A takže tohle byl důsledek těch Jelcinových reform. A té divoké privatizace, která byla v té době. Takže když vám pak budou říkat, že ten pád ekonomiky byl horší, třeba průmyslu, než v době druhé světové války, tak takhle přesně se to projevovalo. To nebyla záležitost nějaké makroekonomiky, to prostě jako zasahlo celou společnost, taky jako za tu dobu té privatizace se počet obyvatel úmrtím snížil asi o 2 miliony. Jo, to a jako v době, když jsem tam byl, tak průměrný věk mužů
byl nějakých 50, ne, věk dožití mužů, ano, ano. Byl nějakých 56 let a tak dál, že jo. Takže jako tohle bylo v době, kdy tam Vladimír Putin jako prezident nastupoval. A přestože on, ani jeho politika, jeho vláda nebyla vůbec sociálně citlivá, prostě ten kapitalismus, který je tam, tak je daleko drsnější, to my si ani neumíme pořádně představit, tak největší popularitu získal tím, že ty penze jako zvednul na nějakou... Celkem 14krát je zvednul. Ano, celkem 14krát, to za prvé. Platy se zvýšily 8krát za tu dobu. A hlavně, jako předtím, i když ty důchody byly tak nízký, tak ty lidi taky vůbec nedostávali. Ještě navíc. Protože nějaký ten gubernátor je zadržel, protože si je uložil ty peníze, které měl vyplatit do banky, sinkasoval za ty 2 nebo 3 měsíce, kdy tam ležely úroky a pak milostivě ty důchody těm lidem vyplatil. Vy jste tam byl teďka, viděl jsem to na vašem Facebooku, vy jste tam byl teďka s paní, protože tam byla i vaše paní s vámi. Nebyla? Nebyla. Nebyla. Před těma lety, ale takže. Vy jste tam byl teď, viděl jste tam ten rozdíl, popište nám zase z vašeho pohledu. Jako tam je to, já jsem odjel jako z Moskvy, jako velvyslanec v roce 2005, takže teď už je to 13 let. V mezidobí jsem tam byl jako několikrát, ale poměrně krátce, většinou v Moskvě. Tak zaprvé tam to město se za ta poslední léta neuvěřitelným způsobem změnilo. Především jako nastoupil úplně jiný trend, než který známe tady. Tam Rusové to město dělají pro lidi. Takže ty široké bulváry, na kterých jezdí auta, se trochu zúžily, protože je třeba mít širší chodník. Všude máte semafory takové, které na vás, na té, já jsem pravda, protože jsem neměl moc času, byl jsem na konferenci, tohle, jak jsem se prošel po takové trase, kterou jsem měl rád, to znamená od našeho velvyslanectví po Tverské ulici k Rudému náměstí a pak zase zpátky. Takže tam v tom středu města, kde se počítá s turistama, tak vás ten semafor oslovuje nejenom rusky, ale taky anglicky a říká vám, teď můžete jít. Teď tam jsou zvukové efekty. Tam jsou zvukové, tam na vás mluví. Mluví, on pípá, máte tam světýlka, že jo, vteřiny, kdy vám teda říká, kolik vteřin budete čekat, případně kolik vteřin máte na to, abyste to přešel. A do toho na vás ještě mluví, abyste teda vnímal, že je to takhle. A říká vám, teď je vám dovoleno vstoupit do vozovky, nevstupujte do vozovky a tak dál. Všude jsou, protože je to záležitost, která se týká také bezpečnosti, takže všude jsou kamery, které monitorují provoz, všechny dopravní přestupky se zaznamenávají, takže jako s tím lidi jako se neodváží jako nějakým způsobem žertovat, takže to, co jsem tam nikdy nezažil, tak nejenom chodci, ale i řidiči jsou nesmírně disciplinovaní a prostě, když je tam červená, tak je zákon a nikdo nejde, nikdo nejede. Jediný, kdo se tam chová tak, jako u nás v Praze, tak byli koloběžkáři a cyklisti. Ale na ty, až udělají nějakou nehodu, tak
Oni si na ně taky došlápnou. Tam prostě to jde takhle kampaňovitě a nikdo a vůbec. A ten hlavní rozdíl je v tom, že tam prostě se s tím opravdu v tomto ohledu nemažou. A to město je čistý. Prostě tak, že jako já jsem něco podobného v minulosti viděl snad akorát ve Švýcarsku. Má to jeden velmi podstatný ekonomický důvod. Oni mají k dispozici lacinou pracovní sílu ze střední Asie. A já jsem to viděl všude. Byli jsme na univerzitě a tak koukám, všichni uklízeči, uklízečky, lidi, kteří něco dělají, jsou Uzbeci, Tádžici, podobně prostě poznáte od prvního pohledu. Ulice zametají taky lidé ze střední Asie, vždycky mají nějakého, kdo je Rusa, který je teda řídí, ale v zásadě všechny méně placené práce vykonávají tyto lidé, takže to město ty parkové úpravy, tu čistotu a tohle všechno dělá relativně lacino, protože to, co je všude jinde nejdražší, to znamená lidská práce, tak tady s ohledem na ty migranty je přeci jenom o něco lacinější. A je to mimochodem také příklad toho, migrace jako je větší než třeba migrace, která byla do Německa nebo do tohohle. A je to migrace pracovní. Ano. Ty lidi tam jdou za prací. Integrují se do systému. Integrují se do systému a pracují a podobně. A i když se neintegrují, tak prostě dodržují zákony. Nemůžou se chovat jako doma, musí se chovat jako tam. Ano. Protože pokud by se tak nechovali, no tak jedou domů. Tak jedou domů. Přetak. A to je ten problém s tou migrací tady, ale o to se nechci bavit. Chci se bavit ještě o tom, vy jste byl taky vyslancem nebo velvyslancem na Ukrajině. Pane Bašto, co říkáte teď? Ukrajina je počítána mezi jedny z nejchudších zemí Evropy a pomalu se blíží na úroveň nejchudší země v Evropě, a to je Moldávie. Neblíží, už tam je. Nebo už tam je. Už tam je. A co tomu říkáte? Ukrajina, no, to je tragédie, protože Ukrajina je jediná evropská země a dokonce i, jestli se nemýlím, postsovětská země, která od toho roku 1991, od toho rozpadu, ano, jde soustavně dolů. Ekonomicky, takže jako v absolutních i v těch relativních číslech a navíc tam má ještě jeden moment, a to je prostě, který ale zase umocňuje všechny ty negativní jevy, a to je, že Ukrajina už vytvořila de facto světový rekord v depopulaci, čili odlidnění země, kdy v roce 1991 tam žilo 52,5 milionu lidí. Dneska oficiálně 42, 10, a neoficiálně asi 36 a občas někdo mluví o 32. Strašný. Jo, a přitom je to jedna, jako co se týče zemědělské půdy, klimatu, nerostů a dalších záležitostí, jedna z nejbohatších evropských zemí vůbec. Máte pravdu, samozřejmě, proto já si pamatuju, já si dělám takový dlouhý cyklus druhou světovou válku a tak jsem tam taky v jednom z těch dílů uváděl, jak při napadení Sovětského svazu prohlásil Hitler, že v první řadě se musí obsadit obilnice Evropy, Ukrajina. A takže to znamená, že už tehdy před druhou světovou nebo ve druhé světové válce tohle ten statut Ukrajina měla a dneska je to jedna z nejchudších zemí v Evropě vůbec vinou té politiky. Ale vysvětlete nám,
Proč ta politika je tam taková? Ale no, to je jako mimo jiné přímý důsledek toho, když se moci chopí oligarchové, kteří jako, že jo, ten princip té oligarchie je tak, že všechny zisky se privatizují. Všechny ztráty a náklady nechávají státu. Se nacionalizují. Ano, ano. Prostě to se jako rozdělí. Když se vydělá, tak to dostane on, a když se na něčem prodělá, tak to zaplatí občané za svých daní. To je první moment. Druhý moment pak je, že tam jako vzniklo, oni soupeří mezi sebou, dneska už mají i soukromé armády, a jako prostě Ukrajina je v tomto pohledu, z tohoto úhlu pohledu, příkladem státu, který se nekonzoliduje, který se naopak rozpadá. Dá se to poznat na mnoha věcech. Takže je to, a podílíme se na tom samozřejmě my jako Evropská unie a dokonce i jako Česká republika, protože jeden z důvodů toho, proč ta Ukrajina je na tom ekonomicky tak špatně, je to, že odtamtud odcházejí lidé. A odcházejí odtamtud především ti schopní, ti, kteří jsou schopni se uživit. Ano. Zůstávají tam jako především ti staří, kteří už nikam jít nemůžou, a zůstávají tam ti, kteří z nějakého důvodu prostě odejít nechtějí nebo ani nemohou. Ale prostě už jenom ten samotný fakt, že se vám o tolik milionů sníží počet obyvatel, pak prostě zjistíte, že tam, jako i kdyby tím někdo chtěl pomoct a chtěl by tam investovat, tak by tam kromě těch investic musel přivést lidi, kteří budou pracovat. Já jsem tady měl nedávno na vysílání několikanásobného blogerského vítěze. To jsou ty lidi, co píšou. Ano. A Ladislava Větvičku. Ano. A on vyprávěl, že byl se podívat na podkarpatské Rusy. Ano, on tam jezdí často. Byl tam přímo v té Koločavě. Ano. A hovořil tam s nějakou potomkyní Nikoly Šohaje, protože její babička byla nějaká dcera nebo co. A oni mu tam říkali úplně automaticky, měla dvě děti, ty děti museli, nebo tři děti museli pomáhat s tím hospodářstvím, protože tam všichni, aby se užili, museli něco mít. Ale tam je běžné, že chlapi odcházejí do Evropy vydělávat peníze, jinak by ne, ty rodiny nepřežily. Konkrétně ten manžel je u nás v České republice. Takže jak z toho ty Ukrajinci se můžou dostat? Mě je líto těch lidí, protože když slyším pátery, biskupy, kteří tam byli vyhnáni, byli dokonce stáli před zdí pravoslavného patriarchátu, tak oni říkají, že jsou to strašně hodní lidé, ty Ukrajinci. Tak pane Bašto, myslíte si, že je ještě cesta nějak na zlepšení, anebo jak to vůbec na té Ukrajině dopadne, podle vašeho názoru? No, nechtěl, jako přál bych jim, aby se z toho dostali z toho propadu, ale jako nebude to snadné, to je první věc, a bude to zase znamenat obrovské politické změny, které možná neproběhnou tak klidně. Takže jako já tu budoucnost z tohoto pohledu
opravdu vidím dost černě a nedokážu si momentálně představit nějaké pozitivní scénáře vývoje ani Ukrajiny jako státu, ani ukrajinské ekonomiky. Navíc teďka budou volby v Ukrajině a největší šanci na funkci prezidenta. Petr Porošenko je prý odepsaný, ale má megazlodějka Julie Tymošenková. Takže jestli se stane po Porošenkovi prezidentkou Ukrajiny Tymošenková, no tak se tam nedá podle mého názoru čekat vůbec žádný obrat. No, jako Julie Tymošenková se na tu funkci snaží dostat už velice dlouho a ona je také jednou z těch, která stála za tím, že ta první oranžová revoluce, ano, ten první Majdan dopadl špatně. A jako já tam vidím jako dvě věci. Za prvé, ona je ten typ, který nejspíš stejně nevyhraje, byť to takhle vypadá. A za druhé, i kdyby se to povedlo, tak by to zdaleka nebylo tak hrozné, jako je to teď. Myslíte si, že už někdo horší než teď Porošenko být nemůže? No může. Může právě. Mafio zákony. ta parta, která se dostala k moci tím Majdanem, kterou prezentuje současný ministr vnitra, který je s tím Porošenkem ve velkých sporech a který je mnohem za tím pádem Porošenkových preferencí. Já jako pokud jde o Porošenka, tak já bych ho viděl tu jeho tendenci, on to sice neříká, ale trochu to dělá. On by chtěl být cosi jako Lukašenko ve vedlejším Bělorusku. Takže by rád jako skrotil ty oligarchy a zavedl tam aspoň nějaký elementární pořádek, co se mu momentálně nedaří. Vůbec nedaří. Budeme se bavit ještě o dalších záležitostech týkající se Ukrajiny nebo Ruska, a to je o Donbasu a Luhansku, ale pane Bašto, až po přestávce. Okay. Protože teď máme 20. hodinu, tak my si dáme 4 hodinky přestávku a potom se zmíníme ještě o váš názor na ten občanskou válku. No a potom už dostanete prostor vy, vážení posluchači, když už teď vidím, píšete SMSky z dotazy a budete moct i volat na telefon 731 720 756. Takže my si teď dáme chvilku hudby. My jsme sice hovořili o Jarkovi Nohavicovi v první části, ale už máme po přestávce, takže se ho musel stáhnout. Ještě jednou dobrý večer, pane Vašto. Dobrý večer. Tak a než dáme prostor vám, posluchači, tak bych rád ještě slyšel názor pana Bašty na tu zmiňovanou občanskou válku s tím východem Ukrajiny. Jak vidíte, že to bude pokračovat? Zatím se tam konec nedohlednu. No, je to jako v tom nejlepším případě se z toho může stát zamrzlý konflikt, což je na pomezí toho, i teď už, na pomezí toho zamrzlého konfliktu, ale já na to nahlížím tak, že za prvé ta válka na tom východě Ukrajiny, kromě toho, že je také válkou občanskou, tak je to vlastně zástupná válka mezi Spojenými státy a Ruskou federací. Tak jako je válka v Sýrii, také
z podobného ranku. Že jo, a válka v Jemenu je zástupná válka mezi Saúdskou Arábií a Iránem. Ano. Takže to je bohužel jako jedna z věcí, která je v tom to našem současném světě, kdy tedy, když probíhají konflikty, tak neprobíhají konflikty mezi velkými hráči napřímo, ale prostřednictvím někoho, prostě to odnáší někdo úplně nevinný. Naprosto nevinný, ano, přesně tak. Takže to je první moment. Druhý moment tam je, že samozřejmě, že ten oficiální náhled, který je tady, který mají Ukrajinci, že je to tedy válka mezi nimi a Ruskem, a Rusko je označováno jako agresor a podobně, tak jako není naprosto přesná. Já jsem viděl dokumentární film, který natočili Ukrajinci o praporu Ajdar. On kolem toho byl v Moskvě tak trochu skandál. Pak to zakázal promítání toho filmu soud, ale já jsem nepochopil, proč to neudělali, protože ten film naprosto jasně dokumentuje, že jde o občanskou válku. Proč oni tam zajmou nějakého toho, který bojuje proti ním z té druhé strany, ptají se ho, jako vezou ho v autě, mlátějí ho a zároveň ho vyslýchají, ptají se ho, proč s nima válčí, a on říká, no, protože mám dvě děti a vidím, co děláte, tak jsem prostě musel vzít ten samopal a jít. Končí to tím, že tyhle dva, který nejsou v uniformě, on teda taky ne, tak ho někde ve sklepě zastřelují. A tohle prostě se tam natáčí a mluví se o tom, že tedy tam neprobíhá občanská válka. Jo, takže to je jenom tak na okraj. Prostě někdy to chce, když je dokumentární film dostatečně realistický, tak bez ohledu na všechno ho pustit, aby lidé měli teda představu o tom, co se tam děje. Pak je tam, ale tam je, ono těch problémů je tam víc, protože třeba ti povstalci na té východní Ukrajině, kteří válčí s Kyjevem, tak mají podporu lidí, kteří jsou v opozici proti Putinovi v tom Rusku. Yeah. Jo, takže tam jako jsou různí monarchisti, ale hlavně komunisti, stalinisti, že jo, a další. Takže jako to je velice, velice složitý propletenec a jako ta válka nebude hned tak končit, protože je to také jeden z docela dobrých způsobů, jak odčerpávat to napětí z vlastní země. To platí jak pro Ukrajinu, tak pro Rusko, jak teďko byl ten anarchista v tom Archangelsku, ano, šel a vyhodil do povětří služebnu FSB, že jo, tak jako samozřejmě, že pro Rusy nebo pro současný režim by bylo daleko výhodnější, kdyby šel bojovat na východní Ukrajinu. Ano. Jo, a co se děje, že jo, protože tam jdou podobné typy. Takže jako je to prostě já vždycky, když jsem se snažil o tom něco dozvědět, tak a mít nějaký přehled o tom, nakolik to referování a ty zprávy o tom, co tam probíhá, jsou pravdivé či nikoliv, tak jsem dospěl k takovému starému závěru, prostě pravdu neříká nikdo. Nikdo. Mám tady dotaz. Dobrý den. Na ruské televizi se veřejně a vážně hovoří o třetí světové válce, že plán útoku na Rusko byl přijat a jde o dlouhodobý plán. Co na to říkáte? Ptá se Robert Skladna. No, jako tohle probíhá
již nějakou dobu. Je pravda, že to pokušení vlastně dobít tu poslední nevyužitou surovinovou základnu, kterou představuje Ruská federace a zejména Sibiř jako taková, tak je velké. Čím jsme dále od druhé světové války a zmizela ta generace, která ji zažila, tak je tam takový nepříjemný moment, kdy politici se té války a těch jaderných zbraní přestávají bát. A takže jako občas problesknou takové ty nápady, že kdyby se přeci jenom rozmístily ty radary a ty antirakety, tak by pak bylo možné Rusko ochromit jedním úderem a ono by nebylo schopné odpovědět, ale naštěstí až doposud každému došlo, že žádný plán nikdy nevyjde tak, jak to naplánovali a že tam by stačila jedna, dvě rakety a jako všechno by bylo úplně špatně. Ale jako Rusové to berou vážně, konec konců je tam ten výrok ruského prezidenta Vladimíra Putina, že v případě, že by k něčemu došlo, tak Rusové půjdou do nebe a ti, kteří na ně zautočí, prostě chcípnou. Ano, ano. K tomu se vztahuje otázka Heleny. Dobrý večer. Jakým dojmem na pana Baštu působil Vladimír Putin, když se s ním osobně setkal? Ptá se paní Helena. Tak já jsem ho naposledy viděl opravdu před těma 13 lety. To bylo po jeho, na začátku vlastně jeho druhého volebního období. Předtím jsem se s ním viděl, kdy při předávání listin a pak při nějakých příležitostech, když tam byly návštěvy. Zaprvé teda od samého začátku mně bylo jasné, že jde o velice inteligentního a lidsky velmi zkušeného člověka. To je první moment. Druhý moment je, když ho sleduji teď zpovzdálí, když odpovídá třeba při těch tiskových konferencích, které trvají 4 hodiny, odpovídá na bezpočet nejrůznějších otázek, tak jako ho musím obdivovat, jak v tomto ohledu se vzdělal, poučil a pokračoval. Na druhé straně je zase pravda, že už v tom jeho druhém období ho postihlo co popsal jeden ruský spisovatel a básník, když o něm psal, tak říkal, že nám pan prezident trochu zbronzovatěl, že se z něj stala místo živoucího člověka jako velmi symbolická figura. Ale to v tom Rusku snad ani jinak nejde. A jinak jako uvědomme si, že on stojí v čele Ruské federace už nějak víc jak 18 let. Ano. Takže překonal i Brežněva a z těch státníků, kteří byli před ním z 20. století, tak už mu zbývá akorát Stalin, který vládl 31 let a pak už má jenom, pokud se mu povede i tohle, tak pak už je tam jenom jedna jediná meta, to byl Ivan Hrozný, který vládnul 51. Takže jako já to říkám ne proto, abych vás poučoval o ruských dějinách, ale abych vysvětlil to,
vlastně v jakém rámci on se tam v tom Rusku pohybuje. Chtě, nechtě, on prostě musí uvažovat v těchto rozměrech a tak trochu se jich chovat. Tady vám paní Helena ještě poblahopřála. Ráda bych poblahopřála panu Baštovi k jeho vystoupení v debatním klubu. Dohnal pana Kristlíka téměř k šílenství. Moudrost zvítězila. Blahopřeji, píše paní Helena. No, já jsem jako z toho ale vůbec neměl dobrý pocit, protože o těchto věcech se má mluvit jako otevřeně se znalostí věci bez ideologické zaujatosti, a když ta druhá strana se pak sníží akorát k tomu, že nadává, no tak jako jaká je to pak debata, že jo. Já teda bych se přiznal, tak já jsem to neviděl. Tak jenom, kdybyste mohl říct, jak se sníží, nebo co tam... Ale no, jako nejdřív jsme debatovali úplně normálně, bavili jsme se o Mnichovské dohodě, ano. O tom, kdo teda zradil a kdo prohrál a podobně, takže já jsem vypočítával, kdo všechno zradil. Na prvním místě jsem dal sudetské Němce, ano. Kteří jako zradili nejenom Československo, ale i sami sebe. A pak jsem teda pokračoval dál a končilo to tím, že jako jsem něco řekl a dozvěděl jsem se, že jsou to české keci. No tak jako takhle se debatovat. Ne? Nemá. Máme tady telefon. Dobrý večer, Pepo. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Zdravím pane Kapale, zdravím váženého hosta pana Baštu. Já chci jenom se vrátit na začátek tím morálce. Jo, já dneska tu morálku vnímám tak, že jsem nedostal ještě opar na celý život. Protože ty lidi, co mají opary, to jsou přesně ty lidi, co nadávají na pana prezidenta. Takhle to vnímám. Takhle to vnímám. Jo, nebudu mluvit konkrétně o že jo, víme, o čem mluvíme, a děkuji za ne krásný, ale úžasný večer. Úžasný večer, protože lidé, kteří opravdu dokáží propojovat různýma vlnama toho globálního světa, tak je to úžasný. A děkuji za krásný pořad a poslouchám mě bedlivě. Děkuji a zdravím ještě posluchače Svobodného rádia. Já děkuji za pochvalu. Tak otázka nepadla, takže tady další. Takže zase obehraný scénář. Opakující se krize a neřešitelné problémy germánských zemí to zkusí vyřešit útokem na východ a na Slovany. Jak se to dá zastavit? Díky a zdravím. Petr D. No, já jako jsem tak pochopil, že ty zbraně, které se stěhují do toho Kaliningradu, čili do bývalého východního Pruska, znamenají docela jasnou stopku těmhle snahám. To je to třeba brát v úvahu, když o tom budeme uvažovat, takže jako... Teď nerozumím, zbraně americké zbraně. Myslím. Ne, ruské zbraně. Ruské zbraně. Ano, ale tady se... A ty systémy, které ty tam jsou. Ano, takže tam... prostě, jako víte, v okamžiku, kdy tam máte takový nepotopitelný ostrov, který jako byla kdysi, nebo měla být Kuba, že jo, v době karibské krize, tak tady je to... jako ruské území, na kterém oni mohou mít, co chtějí. Ano, a mají. A mají. A mají. Mají. Tak, takže to je jedna z těch věcí, která tedy paradoxně může vést k tomu, že žádná válka nebude, protože to bylo takové správné
poučení a heslo už starých Římanů, kteří říkali voles pácem, parabelum. Chceš mír? Připravuj válku. Ano, ano. Další otázka. Vážený pane Vladimíre a pane Bašto. Vladimír Putin se kdysi vyjádřil, že pokud Američané napadnou Rusko, tak ať počítají s tím, že jim Rusové ten úder vrátí a Amici by si to zasloužili. Taková je pravda, píše paní Marie. No tak jako nejlepší pro nás všechny a pro svět by bylo, kdyby nikdo žádný úder nezasadil a nikdo žádný úder nevracel. Ale takže doufejme, že to tak dopadne. Ona jako nicméně ten základní problém se Spojenými státy momentálně je takový, že tam probíhá zatím, bych to charakterizoval, studená občanská válka. To v takovéhle situaci Spojené státy od dob prezidenta Lincolna ještě nebyly. Tak se k tomu možná vrátíme teďka. Další otázka. Zdravím pánové, jakou dáváte naději za prvé, že Česká republika vystoupí z globálního kompaktu, tak za druhé, že nepřijmeme Marrakeš a za třetí, nakonec ty syrské prošedivělé džihadistické parazity, co vyhrávala vlastní zrádkyně Šojdrová, pardon, myslela jsem nezletilé, nedoprovázené chudáčky, nepřijmeme. Díky, Petr z Prahy. PS Svobodné rádio jede. Ano, jede pořád. Takže otázka první. Dáváte naději, že v podstatě nepřijmeme nebo vystoupíme z globálního kompaktu nebo z těch globálních paktů, oni jsou dva ty pakty. Je to o uprchlících a o migraci. Ano, já jako předpokládám aspoň podle vyjádření pana premiéra Babiše, že je nepřijmeme. Ano, dneska jsem to taky četl. Takže to je jako docela pozitivní zpráva, ale nicméně platí takové to staré heslo důvěřuji, ale prověřuji. Takže je třeba i nadále dávat najevo, že prostě přijetí těch paktů by mohlo mít dalekosáhlé následky, nejenom mezinárodní, ale také vnitřní politice, zejména pak v okamžiku, kdyby se to začalo realizovat. Tady je ta situace trochu nebezpečnější, než si kdo představuje. Já jsem si tak vzpomněl na některé události před lety, kdy jako se ukázalo, že vyvolat tady demonstraci a třídenní rvačky, které jsou založené na tom, že někdo se cítí nespravedlivě, jako poškozen nespravedlivým postupem, tak není nic tak těžkého. A jako o to by to bylo horší, kdyby tam ještě šlo o lidi, kteří tady nemají kořeny. A kteří mají naprosto jiné chápání světa. Takže, ale zase, pane Bašto, to, co říkal premiér Babiš, to je jedna věc, ale na druhou stranu byl minister zahraničí Hamáček v New Yorku a tam se vůči tomu nevymezil. Ano, tak a spíš tam mluvil smířlivě, jako že bychom to přijali. Tak co si z toho máme vybrat? Důvěřuj, ale prověřuj. Jako v tomto případě jako bych sázel na pana premiéra a na jeho postoj, který je realistický. Že pokud on, dodrží to, co řekl. Pokud dodrží to, co řekl. No to už je pak na nás. A teď je další ty, jestli nepřijmeme Marrakeš, Istanbulskou úmluvu a zase na druhou stranu Istanbulská úmluva je taky strašné svinstvo a pan premiér Babiš se vyjádřil, že se přece jedná o zamezení domácího násilí a že by proti přijetí
Istanbulské úmluvy nebyl a přitom se jedná jenom o legalizaci v podstatě kradení dětí. No. Jako to mluvil pan profesor Píňa. Jako, já bych řekl, že v tom, ten prosinec v tomto ohledu bude docela napjatý a tam je, mě tam na té Istanbulské úmluvě zaráží jedna věc, že zcela proti všem pravidlům Evropské unie ta prováděcí vyhláška a ty další věci, které s tím souvisí, nebyly přeloženy do češtiny a nejsou k dispozici. To znamená, že teda to čertovo kopítko, které je tam schované, je takové, že pan profesor Piťha evidentně věděl, o čem mluví. No, Svobodné rádio to ten překlad mělo a už jsme to vysílali. Tam se jednalo o ten akční plán, takzvaný, nebo prováděcí vyhlášku. A tam právě bylo uvedeno to, co mluvil pan profesor Piťha. Ale oficiálně, máte pravdu, to tady u nás v Česku, oficiálně nikde nezveřejněno nebylo. Jenomže oni se dají ty materiály najít a i v alternativě jsou lidi, kteří to dokáží přeložit. Ano. Ano. Tak a teď poslední dotaz od našeho Petra, posluchače Petra z Prahy. Jak vidíte s tím ty sirotky, o kterých mluvila paní Šojdrová, a mimochodem teď jsem dneska četl, že je v Řecku a že se snaží nějaké ty sirotky najít, ale oni jsou to známe, jak si ubírají věk, oni jsou to prý 12 až 17 letý mladíci. Tak tam byl první moment, kdy, jak jsem si přečetl, tak tvrdí, že musí být méně jak 10. Takže to je jedna věc. Další věc je jako v těch tradičních středomořských muslimských společnostech taková kategorie jako sirotek v podstatě neexistuje. Aha. Takže je pak teda otázka, o koho jde, a je pak otázka, proč, jako, kdo to tedy bude a jak to bude a další. No, já to zatím prostě beru tak, že paní europoslankyně Šojdrová si uvědomila, že na jaře jsou volby do Evropského parlamentu a velice včas zahájila svoji předvolební kampaň a chce ji i nadále vést za peníze daňových poplatníků. Já si myslím, že jediná možná odpověď na to je samozřejmě pak nevolit ani její partaj. No, ona si, jestli si tím myslela, že tím, co si získá nějaké příznivce, tak dosáhla pravého opaku. Navíc, když se toto rozvířilo, tak vydal prohlášení prezident Bashar Assad, který řekl, za prvé, je Evropskou unii bráněno návratu lidí do Sýrie, kteří by se chtěli vrátit, a hovořil tam o několika set tisících, to za prvé. Za druhé hovořil o tom, že v Sýrii neexistují sirotci, protože jsou tam rozvětvené rodiny, a pokud by ty děti byly 100% sirotci, že by se nežil nikdo z té širokové tetičky, takže má Sýrie jako stát vypravený záchranný systém, že by se o ně postaral. No. Tak tam přímo, tam. No. A navíc, velice důležitý, pokud by se na ty děti vzali, a byly to děti, tak nemají souhlas od syrské vlády, ano, a je to v podstatě únos. A zákonné zástupce, že, který tak, v tomto případě, ano, prezentuje ta vláda. Takže tady paní Helena píše jenom, abych se ten díl debatního klubu, kde jste vystupoval, podíval, protože pan Kristlík ječel jak hysterka. Ano. Tak mám tady další dotaz, jen co to najdu. Dobrý večer, pánové.
Pane Bašto, co říkáte tomu, že se vyslali, Velká Británie vyslala do Severního oceánu zhruba 5000 vojáků, aby nacvičovali válku v arktických podmínkách. Jedná se tam především o to, že se tam našly velké zásoby ropy. Myslíte si, že by se tam mohlo něco strhnout, ptá se posluchač Martin. No, jako asi nemohlo, protože tu válku v těch arktických podmínkách, jako pokud vím, tak Ruská federace nacvičuje už dlouho. Navíc jsem si všiml, že to je taková záležitost, která tady trochu zapadla, kdy oni se opravdu, Rusové se opravdu rozhodli, že tu Arktidu, která se odledňuje a kde jsou zásoby nejenom té ropy, ale mnoha dalších surovin, ano, tak nějakým způsobem si osvojí, tak tam poslali plovoucí jadernou elektrárnu. První na světě. To znamená, že jako mají vypracováno to, k čemu se zatím nikdo další nedostal. Já se to nevím. Tam na tom severu je prostě ta energie otázkou života a smrti. A oni to mají vyřešen. Takže toto jsem nevěděl, ale viděl jsem filmy o tom, že Rusové mají teda největší flotilu ledovorců právě kvůli té cestě a kvůli tomu těžení tam, aby tam dělali to místo. A navíc teďka mají před dostavbou fungl nový typ atomového ledovorce, který je úplně jinak koncipován, že by se dostal v podstatě přes jakkoliv tlustý led, pokud by to byl vůbec plovoucí led, pokud by to nebylo promrzne celý dolů. Domníváte se, pane Bašto, že by někdo, kdo nemá takové zkušenosti vůbec s tím pobytem v těchto oblastech, že by tam vůbec mohl nejenom váčit, ale vůbec přežít? No a hlavně, jako, a co by tam teoreticky dělal potom, kdyby se jim třeba povedlo i se tam udržet a vyhrát? Jak by to chtěli těžit? No. Přesně tak. Přesně. Takže... Tak protože nemáme další dotazy, tak se vás zeptám já ještě k tomu, co jsme se nedostali v té první hodince. Pane Bašto, vracím se k té otázce Krymu. A otázce toho Ruska. Když jste byl v tom Rusku a sledoval jste ten rozdíl od doby, kdy se tam působil co by velvyslanec, setkal jste se taky s lidmi, bavil jste se s nějakými taky lidmi, jak tam ti lidé, jak se tam cítí, jak tam žijí, jak myslí. Protože já jsem přišel názory, že na jedné straně se píše, že z pera těch různých disidentů, třeba Sencova, že se tam žije velice špatně a že lidé nemají Putina rádi, i když on si teďka taky zkazil reputaci, vidíte, a to se zeptám. Co říkáte na to, že proti Putinovi se tam teď dělali demonstrace kvůli tomu, že zvýšil odchod do důchodu? Na to Rusové nebyli zvyklí. No a to si představte, že udělal to, co my tady už máme nějakých 12 let. A bez jakékoliv odezvy? A nikdo se nebouřil, no. nikdo nic nedělal. Jako ovce jsme šli. Jako zatímco oni si to tedy nenechají líbit. Že jo? To je, takže výsledek toho samozřejmě byl, že poklesla jeho popularita, ano. Ale já si myslím, že kterýkoliv západní, a nemluvím už o českých politicích, by se mohl radosti zbláznit, kdyby měl takovou popularitu, která spadla tak nízko jako Putinovi, nějakých 65%, místo 87%, to je jen tak na okraj.
Ale já jsem o tom i něco říkal a psal. Tam je takový jeden opravdu zajímavý moment, kdy on pochopil, že ty sociální záležitosti jsou citlivé, takže samozřejmě to neřekl on, řekl to předseda ústavního soudu Sorkin, který se rozepsal, že jako tady bude zapotřebí zaprvé snižovat to rozevírání těch příjmových a dalších nůžek mezi elitou a ostatním obyvatelstvem. A za druhé je nezbytné dojít k nějakým politickým změnám a prostě přimlouval se za to, aby vzniknul systém, ve kterém by opozice nejenom mohla fungovat, ale mohla mít také možnost prosazovat své ideje. Takže si to představuje jako systém dvou stran, jak píše, podobně jako v USA, ale funkční. A bude, a že teda bude zapotřebí s tím okamžitě něco dělat. Takže to je k tomu, ale jinak ještě jako k té důchodové reformě. Já si tam jako občas samozřejmě si povídal i teď, když jsem byl s normálními lidmi, třeba s taxikářem, který mě vez, tak jsme si povídali o tom, jak jde do důchodu, kolik bude brát, jak to vidí a tohle, případně s někým zase, kdo se rozlobil, protože místo, aby šel do důchodu příští rok v létě, tak půjde až v prosinci. Ale jako je to reforma, která tady proběhla, aniž by se cokoliv dělo. Přesně tak, přesně tak. Takže jako a prostě se ukazuje, že i když tam na rozdíl od nás mají tu spoustu velice pracovitých migrantů, ty, kteří vlastně doplňují z hlediska státního rozpočtu a těch plateb na sociální záležitosti tu nízkou porodnost, tak stejně mají stejné problémy s tím udržením té míry těch penzí a tohohle všeho, jako my. No, oni tam doteď mají, jako chlapi chodí do důchodu v 60 a ženy v 55. A budou jim to v každém roce posunovat asi o 4 měsíce. Jako to bylo u nás. Jako to bylo u nás. Přesně. To je naprosto přesně. Naprosto stejný scénář. Tady nám paní Helena píše další otázku. Na váš názor, jak to podle vás dopadne v Azovském moři? No, jako když se podíváte na to, jak to vypadá zeměpisně, co patří, které pobřeží patří Ruské federaci, které pobřeží patří Ukrajině. Navíc Azovské moře, jestli se nemýlím, tak je mimořádně mělké. Já si pamatuju, že jsme tam plavali a že i uprostřed byly asi jenom dva. Jsme skákali z loďky do vody a byly tam asi 2 metry, nebo dokonce jsem se tam mohl postavit. Takže jako tamto na nějaké manévry vojenské a další není. Ale je to samozřejmě součást té zástupné války. No, tak když to nejde jenom na souši, tak je zkusej znepokojovat na té vodě. Ale to už zkoušejí jinak v Kerském zálivu přeci. No. Jak tvrdí, že tam budou sjezdit, jak budou chtít, když to jsou ruské výsostní vody. Že? Takže oni to zkoušejí pořád. Největší problém je, ale já se vemu radši
další otázku. Dobrý večer, pánové. Jaký názor má pan Bašta na schválení manželství partnerů stejného pohlaví? Ptá se posluchačka Alena ze Severní Moravy. Jako já osobně, si myslím, že v tomto ohledu se udělalo hodně pokud by ty stejnopohlavní svazky měly mít ten název manželství, tak brzo se v češtině najde úplně jiné slovo, buď pro manželství s dětmi, nebo pro manželství párů stejného pohlaví, ale takže všichni to stejně budou dál rozlišovat. Já osobně si myslím, že tohle je záležitost, která nikomu a ničemu nepomůže. Proto jenom může snížit tu míru tolerance, která v České republice a v naší společnosti je jedna z nejvyšších na světě vůči těmhle záležitostem. Přesně tak. Já tvrdím, že pokud celou tu dobu, i když se začalo o tom mluvit, pokud se ty lesbičky a gejové chovají normálně, jako normální pár, tak to nikomu nevadí a nikdy to nikomu nevadilo. Vadí spíš takové ty Prague Pride a tyhle ty věci, ale máme tady už institut, pane Bašto, registrované partnerství, které v podstatě to tež. To jsem měl na mysli. Ne? Ale jako manželství jako takové, tak už od přírody je podle mého názoru manželství muže a ženy. A všechno ostatní, byť za to třeba ty lidi nemůžou, tak to není manželství, ale musí to být nějaké partnerství. Takže asi takhle bych to řekl. Proto jsem říkal, že prostě i když by si nakonec vymohli, že by se tomu říkalo manželství, tak jako obecně by se to začalo pojmenovávat jinak. A když k tomu připočtu takové záležitosti, jako je ta Istanbulská úmluva a podobně, tak jako to může vyvolat naprosto zbytečné pnutí v záležitostech, které až doposud byly bezproblémové. Další dotaz. Pane Bašto, dočetl jsem se o tom, že Čína s Ruskem uvažuje, že by vykopali 7,5 tisíce kilometrů dlouhý kanál, který by nahrazoval a zkracoval cestu přes Suez. Myslíte si, že to je technicky vůbec možné? Ptá se posluchač Petr. No, tak jako pokud jde o Čínu, tak já si myslím, že v Číně už je možné skoro všechno. Já teda, v tomto ohledu. Ano. Já jsem viděl nedávno rozdíl mezi čínskými dálnicemi a našimi dálnicemi. A tam jsem viděl neuvěřitelné záležitosti v těch horách, co jsou takové ty jehly, úplně ty hory strašně vysoké a špičaté. Tak oni na krajích toho takhle udělali pilony vysoké a v tom pokraji vedou dálnice. Jo, to je neskutečné. A to samé platí o železnici a o dalších věcech. Takže jako my máme tak trochu smůlu, že o tom nejsme informováni. Díky internetu, tam já jsem to viděl na internetu, tak je to možný. Tak. Jinak tady o tom se neřekne slovo. Dotaz docela zajímavý. Ptá se posluchačka Luba. Co říkáte na to, že se nějak vytratil kosmický výzkum Ruské federace? Nějak se o něm nepíše a nemluví. Na druhou stranu dodávám já, by tam měli ten malér s tím, jak museli přistát, když vezli na tu orbitální stanici. Nezdá se vám, pane Bašto, dodávám já, že otěže toho takového hlavního kosmického průzkumníka přebírá Čína? Právě. Takže jako pak je otázka, jakým způsobem k tomu
přistoupí Rusové, jestli náhodou se nesoustředí na spolupráci s Čínou. Jinak ten kosmický výzkum pokračuje, ale s nějakými problémy, protože to budování toho nového kosmodromu bylo doprovázeno korupcí a technickými složitostmi. Teď jako bylo pár věcí, kdy Rusové sami konstatují, že začínají ztrácet drive. To má na starosti místopředseda vlády Rogozin, který o tom mluví docela otevřeně. Takže je pak otázka, ale pravda je, že prostě dopředu se jako mocnost číslo jedna, co se výzkumu kosmu týče, tak dere Čína. Čína. Poslední, protože máme hodně poslední dotaz na vás, pane Bašto. Dobrý večer. Pane Bašto, jak se díváte na to, že ve sportu se dělá všechno proto, aby se znemožnilo ruským sportovcům zúčastňovat se mezinárodních sportovních soutěží? Ptá se Pepa z jižních Čech. Jako je to zcela jednoznačně záležitost ideologická. Je to trend, který můžeme docela významně sledovat právě od zimní olympiády v Soči v roce 2014 a od té doby se nezastavil. Tam prostě jako někdy jsem v pokušení tvrdit, že hold některé úspěchy se neodpouštějí. Je to tak a já abych se na závěr k tomu přidal. Já si pamatuju, jak když jeli naši reportéři, sportovní reportéři televizní do Soči, tak jak tam házeli na to špínu. Dokonce se v našem mainstreamu objevila fotografie záchodů, dvou záchodů v jednom tom, přičemž pak se vysvětlilo, že ten jeden záchod byl bidet. Ano. Takže to bylo nepochopení našich. Což bývá jako docela normální. To my to máme taky tady, takže to je úplně normální. No. Tak když to končilo, tak ti současní nebo tehdejší reportéři byli z průběhu her nadšení, protože to bylo zorganizované a dokonce jsem zaznamenal, že to byly nejkrásnější zimní olympijské hry v historii. No, právě proto říkám, že některé úspěchy se neodpouštějí. To je první věc. Druhá věc je, že tohle to též se ukázalo v létě na mistrovství světa ve fotbale. Ano, naprosto perfektní organizace. Přesně no. Tak. Takže, pánové a dámy, náš pořad s posluchači Svobodného rádia, náš pořad s panem ex-ministrem, ex-velvyslancem v Rusku a na Ukrajině, panem Jaroslavem Baštou, končí, protože už máme po 21. hodině. Pane Bašto, já vám opravdu ze srdce moc děkuju, že jste vážili cestu s paní sem k nám do studia, do Svobodného rádia, studia Beta. A věřím, že tady nejste naposledy, protože povídání s vámi je, já to řeknu trošku nadnesně, možná povznášející. Protože moudří lidé by měli hovořit k národu, k posluchačům, k lidem co nejčastěji. Takže děkuju moc. Já děkuju taky za možnost povídat. Vážení posluchači, to byl pan Jaroslav Bašta. Já se s vámi také loučím a přeju vám dobrou noc. A protože už máme dáv rič, tak si připomeneme jeden krásný film od Zdenka Trošky. Dobrou noc.